Aleše Bartoně znám už dlouho. Tenkrát mi poprvé zavolal kvůli financování na doporučení od svého bratra. Řešili jsme modernizaci domu, který zdědil, a jelikož poskytujeme komplexní služby, tak jsme se na finanční analýze bavili i o jiných produktech, zejména o rizikovém životním pojištění, ke kterému byl v začátku Aleš trošku skeptický, byť je to velmi důležitá věc ve finančním plánu. Ono, nebylo to jenom Aleš, ale spousta dneska klientů je, si myslí, že tahle ta věc je zbytečná, ale vůbec tak tomu samozřejmě není. Bylo mi v tu dobu nějakých 21-22 let. Byl jsem vůči tomu skeptický, člověk je byl mladý, nevěřil jsem, že se mi může něco stát, že budu nějak nemocný. No, ale pak přišlo takový malý neduch jménem borelioza a začalo takový to kolečko skrz nemocnice. Žil jsem skoro půl roku v nemocnici, bylo to nejspíš klištěte. Tak díky právě tomu dlouhému kolečku po nemocnicích, tak následovala i dlouhá neschopenka. Ale díky životnímu pojištění jsem nemusel mít takovej strach skrz zajištění rodiny, protože jsem měl v tu dobu manželku na mateřský dovolený, takže nemusel tam být ten strach, že nebudu, nebo že přijdu o střechu nad hlavou. S Alešem jsme se nakonec dohodli, uzavřeli jsme rizikové životní pojištění, hlavně na smrt, na invaliditu, na pracovní neschopnost, což se nám potom v budoucnosti ukázalo jako velmi dobrý krok. Díky tomu jsem měl na všechny ty poplatky, ty měsíční výdaje, co má jako každý člověk, a díky tady panu Vránovi, který by řešil všechnu tu administrativu okolo toho, tak jsem nezůstal na ulici s manželkou a s dítětem. Jsem v částečném invalidním důchodu v prvním stupni a musel jsem i kvůli tomu změnit zaměstnání. Přešel jsem z továrny, kde jsem měl hodně fyzicky náročnou práci, tak jsem přešel do jednoho místního statku, kde dělám traktoristu, a díky tomu věřím, že to špatně je za náma a už bude jenom dobře. Tyhle ty zdravotní komplikace si nevybírají, ať je člověk mladý, starší, ať dělá v kanceláři nebo dělá venku na zahradě, to může potkat každého, a kdo je připraven, není překvapen. A my jsme naštěstí byli připraveni. Během toho, když Aleš vyběhával doktory, tak samozřejmě já jsem vyběhával ty pojišťovny, papíry, protože ta administrace s tím byla docela dost náročná. Bylo to každý měsíc potvrzení od lékaře, každý měsíc potvrzení pracovní neschopnosti, a vzhledem tomu zdravotnímu stavu, který Aleš měl, tak to nebylo úplně pro něj jednoduchý, takže i to patří mezi naše služby, pomoct potom vyřídit tu pojistnou událost. Ta pojistná událost trvala déle půl roku, ta pracovní neschopnost taky, a potom vlastně přišla další řešení, protože vlastně měl uznanou tu invaliditu, takže potom nový kolečko po úřadech, uznání invalidity, oznámení na pojišťovnu, takže s tím byla další práce. On se mezi tím samozřejmě řešil, že už musí mít jinou práci, nemůže vlastně dělat v té továrně, jak říkal, vlastně našel tu novou práci, takže taky neměl ten čas, takže tohle jsme se taky vzali na starost, až nakonec prostě přišel ten den D, kdy jsem zvedl ten telefon a volal jsem Alešovi, že přišla opravdu ta velká částka, která vlastně tu rodinu zajistila, a to bylo ten nejhezčí pocit. Oba dva jsme trošku možná i plakali, v tom to si pamatuju, a dneška spolu spolupracujeme a do budoucna mu chci pomáhat dál, a takže vlastně nakonec to všechno dobře dopadlo a přeju jenom velký zdraví do budoucna.